Ahoj. Je to neuvěřitelný, ale hraju tuhle tu hru znova. A ne od saveu, budu ji hrát od začátku, abych tam nahrál nějaký rekord. Ale teda nečekal jsem, že tohle to budu hrát, ale musel jsem se k tomu dostat, protože když jsem viděl to, jak jsem hrál, tak to bylo strašný. A za prvý jsem nepoužíval ručku, samozřejmě, která je na kolečku. Ještě jsem ji teda nevyzkoušel, ty to hraju poprvé od toho posledního hraní. A za druhý jsem tam neviděl spoustu věcí, i když je tam hromadu bugů a ta hra podle mě není dobrá, i když spousta lidí může mít rádo, tak jsem si řekl, a ještě mě tam překřikovala ta hudba, ačkoliv asi je to tím, že nevím, že ta hudba jede z CDčka a ta je asi hlasitější, protože tady ten třeba filmeček byl zase v pohodě, takže já nevím, no. Při hře to bylo prostě hrozně nahlas. Tak jsem to dal ještě méně na hlas a teďka budu používat ručku. Podíval jsem se na ten let's play, zjistil jsem, jak se to má hrát. Zjistil jsem, že tam není vůbec nic objevného, kromě u těch ještěrek, že jde střílet dozadu do nich, když svítí červeně. No ale zkusím to tentokrát teda nějak napravit. No. Když mám tady 6000 her, které ještě chci hrát, ale ne, budu hrát dokola pořád tu jednu, která mě ani nebaví, jo, ale prostě... Zkusím to nějak napravit. Takže mise, nová hra, agent. Ten začátek bych měl projet tentokrát rychle. A uvidím. Doufám, že toho za 5 minut nebudu litovat, že jsem to spustil. Určitě jo, ale tak co se dá dělat. Tak co, já jedem. Tohle přeskočím, už nebudem koukat na videa. Rovnou do hry. Třeba taky jsem tam sbíral rakety. I když jsem jich měl už plno, tak jsem je sbíral furt dál. No i tady ta hudba prostě řve. No nevím, co to je za hlasitost. Já bych ji mohl dát slabější, jo, ale musím se v tom ještě zorientovat potom. Bych nejradši měl nastavenou jednu hlasitost na všechno. A ne, abych musel všude snižovat nějakou hudbu. Třeba ten kulomet vůbec není slyšet. Nevím, jak je to vymyšlený, ale časem na to přijdu. Tak, si tady pokosím, že kulometem. Tak, já bych je tam možná mohl nechat a nezdržovat se s nima. Ta ženská nastoupí a tady mezi tím pozbírám tohleto. Hlavně potřebuji tuhle raketu. Tak pojď, se nemůže rozhodnout, když já ji ujíždím. No, sláva. Tak jdeme na to, raketu si přepnu. Na tohle. Teď mě tady bude něco bombardovat. Takže pomalinku, až to pobouchá, tak. Tak to můžu projet. Tady jsem měl zase rakety, takže budu mít plno, ono to dává po dvou, myslím, ty rakety. A životnost si taky můžu vzít. Tady bude tank, to jsem se dočet. Jsem si o tom hledal informace, že ten tank mě nemůže trefit. Ale může mě zranit jedině tak, že ta střela proletí kolem mě a vybuchne někde těsně u mě. Třeba vozeď. Jinak mě nezraní, to je taky takový divný, no, ale... A třeba to ani není pravda, jsem jenom čet někde, ale... Ocela bych tomu věřil. Tak... No, teď jsem ještě nedomyslel jednu věc, protože já to mám... Ten zvuk puštěný tady z monitoru. Z toho monitoru prostě ta hudba taky řve. Já nechci, aby to bral mikrofon moc. No, takže tady musím pokosit lidičky. Respektive nemusím, ale oni se tady motají a zabijí mě. Jsem mohl zabít dávno ten... Možná kdybych sejmul ten vrtulník a vykašlal se na lidičky. To bylo daleko rychlejší a mnohem snažší. Takže teďka... Tohle nechci, tyhle věci. Dvakrát se tady ukázal vrtulník, jo. A teďka, když ho budu chtít mít před čumákem, tak tam určitě nebude. No to říkám. Si odletí. A teď zkusím poprvé ručku, otočit se přes ručku, co to udělá. Dobrý. Ne, že by mi to zrovna teď pomohlo, ale funguje to. Já pojedu třeba sem, tady se otočím. Vrtulník je samozřejmě za mnou. Pojedu sem, otočím se tady. Vrtulník je za mnou, bude pořád za mnou, prostě. Proč by měl být někde přede mnou, že jo, třeba jako teď. Nebo když jsem ho nechtěl trefit. To byl přede mnou furt. Nejde dolů. Proč by měl jít dolů? Už
to zase začíná. Tady byla ale ještě nějaká odbočka, kam jsem mohl zajet. No, teď se tam objeví přede mnou, tak já tam nezajedu, ale. A nevím, kde to bylo někde tady na druhé straně. Tam byly věci, ale já je nepotřebuju, já potřebuji zabít tady to. Tak, vůbec nic jsem neviděl, protože se kamera schejbla, tady se mu ještě životnost a pokračuju dál. Tady už nic nebude, budou jenom dva čípy, který odprásknu a pak bych měl přeskočit díru a hotovo. A jdu dál. Tak uvidíme, to tank tady nechám, že jo. A už to asi začne vybuchovat. Protože o skóre mi nejde, mě jde o to dostat se co nejdál. Zapíšu si potom rekord. Čekat, nebo jsem si tady vzít nějaký turbo, tady myslím není. To nepřeskočím, jsem se nerozjel. Fuj, to bylo těsný, jsem riskoval. Z té rakety radši, abych ho sejmul. Ano, ukázkou její netrefení se toho, co chci. Jsou tuhý, jsou, už nemám. Stejně rakety, já už je stejně nepotřebuji, tady to potřebuji jenom rozjet. To ještě zatáčka, trošku se tady vyhnu sudu, ale i kdybych ho přejel, tak je to jedno. Tak to je důležitý jet trošku. Jo, tady už není důležitý nic, tady spadnu prostě autem do vrtulníků a to je to, o co tam jde. Skočit autem do vrtulníků, přeskočím animaci, přeskočím filmeček, podepíšu se, mám se vůbec podepisovat. Tak ještě jednou to zvládnu. Co? Ježišmarja, co? Stejně to má nějaký lagy. Sice mrňavý. Dobrý. No jasně, takže teď se mi to povede mnohem rychlejš a líp. A jsem na pátém a předtím jsem byl, myslím, že na druhém. A to jsem tam bloudil a 150krát jsem to opakoval. Tak jdeme na další. Tak tady je to ježdění po tom takzvaným jako open worldu. Budeme zdržovat a jedem. Hezký auto, který nemá ale vůbec žádný zrychlení z místa. No, tak tohle jsem udělal předtím na podruhý. Tak jsem zvědavý na pokolikátý to udělám tentokrát. Vypadá to, že se neumím udržet ani na silnici, takže asi nebude to úplně nejlepší. Jo, já nesmím tady zastavit, protože jinak mě začne zaměřovat asi ten vrtulník. Nebo doteďka nevím, co mě zaměřuje. A když mě to zaměří, jak mě to odboukne a je konec. Můžu to opakovat, ježišmarja. Ono to nejede, ale jak se to dostane do smyku, tak se z toho smyku nedostanu. Ještě to plave celý. No, myslel jsem si teda, že mi to půjde líp. Nějak se necítím tady v té misi. Zatočím až tamhle úplně na konci, nebo tady? Asi jsem měl zatočit tady, sakra do prčic. Přes ručku, musím se naučit používat ručku. U mě tady nevidíte, že jedu. 7 sekund. Se přes ručku otočím, nic nevidím, no to je pěkný. Někam teď, teďka někam. Tam byla lékárna, já už jsem nějaký zničený. Jsem si ještě doteď nevšim, co mě tady ničí. Něco po mně střílí, nebo to bourání, no kam teď. Se někam sem. Musím dávat bacha na to zatáčení, protože když jedu pomalu a hodně zatáčím, tak to začne hrabat nekontrolovatelně. Ale jenom hrabat, ne, že by to jelo jako blázen. Jenom to začne hrabat. Tak. Máme další. Šipka. To vím, že i v nějaký moderní hře byla tato šipka. A tam prostě ona jak je průhledná. Tak občas není poznat, jestli míří dopředu nebo dozadu. Tak. Takže ještě kousek, ještě něco pozbírat. Třeba bych to dal snad dneska na poprvý. Možná mám takový pocit, že by to mohlo jít, jestli se to tady zase nějak úplně trapně, jako třeba takhle nezničí. Jo, nikdo tady není, minule tady stála hromada aut, takže jsem to nemohl dodělat. Teď jsem to zkazil. A už mě zaměřuje. A je po mně. Nemělo cenu jet dopředu, já jsem zkoušel ujet na zpátečku, protože... Co to bylo?
ten člověk. Protože kdybych chtěl jít dopředu, tak on se nerozjede, že jo? On než zařadí, než šlápne na plyn, než to auto zareaguje. Takže restart mise. Takže na poprvé to se neklaplo. Tak zázraky se dít nebudou, no. Ale zajímavé je, že tahle hra má takový vymakaný maličkosti, co by člověk ani nečekal, že se s tím někdo dělal. Například ty ptáci tam na zemi, co se dějí, se vyplašejí, odletějí. Ale pak třeba taková blbost jako kouř z vejfuku. Za prvý, že vypadá docela reálně. Nebo reálně, jako fyzikálně reálně, že kouří. Zanechává se tam, kde by se asi měl zanechávat. Za autem. No to není úplně jako nejjednodušší udělat. Že si řeknete, dáme si čmoudíky za auto a bude to. Protože když to uděláte, tak to bude vypadat blbě. Ale dokonce reaguje i na vítr. V té hře je vítr. A teda poznal jsem to zatím jenom podle toho čoudu z Wayfuku. To nečoudí jenom jen tak normálně, ale čoudí to podle větru. A ostatně ten smrad z toho vejfuku, to i v dnešních hrách je poznat, že to někde mají udělaný blbě, anebo je to taky vidět u záblesků ze zbraní a čoudu ze zbraní, když vystřelí člověk. Takže ten záblesk a ten kouř z té hlavně nebo z toho vejfuku je přilepený jakoby k tomu vejfuku, takže když s tou zbraní ten člověk potom mává. Nebo mávne v případě toho výstřelu. Takže je to k tomu nereálně přilepený. Že? Když je reálně vystřelíte, tak ten blesk, ten záblesk není přilepený k té hlavně a nemáváte s tím bleskem. Ten prostě zůstane tam, kde a ten čout tam, kde člověk vystřelil. Co to je? Ježiš, já jsem ztratil úplně perspektivu, jsem myslel, že je to zeď. No a tady je to právě udělaný dobře u toho vejfuku. Tak, už jsem zase tady někde, kde to budu kazit. Když jsem chtěl zatočit, možná jsem teda měl, ale já zatočím až tady. Ano, vypadá to, že jsem měl. No a teďka kam? No, tady je. To jsem si ani nechtěl vzít, ale když už to tam bylo, tak omylem nebo náhodou jsem to sebral, tu lékárničku. No a teďka mám zase skočit do vody, to je taky super úkol. Jeď a skoč do vody. Tak já jedu. Skočím do vody. No. A nebo mě nic nezastřelí. Já jsem totiž neposlouchal vždycky ten briefing. Třeba mám podminovaný auto a když zastavím na delší dobu, tak ono bouchne, to je taky možný. Proto bych to měl hodit asi do té vody, aby to vybouchlo již tak tam. A nebo stačilo by si poslechnout, o čem to je, a pak by člověk věděl. Tak, můžeme pokračovat, ale takhle se nepokračuje. Pokračuje se quit replay. Zajímavý způsob pokračování teda. Jasně, tak to jsem zvedal na místo. Tady jsem byl, myslím, první. To jsem zase první. Ano, tak tohle mi jde. No a tady jsem minule skončil. Taky díky bugům. Pak když jsem se na to díval, na ten let's play, tak jsem normálně viděl to, co jsem normálně neviděl. Že ty dvě auta, který mám zabít na začátku, tak když jsem utek do té uličky a číhal na ně, tak oni tam bourali do zdi úplně nesmyslně. A když jsem přijel blíž, tak to jedno projelo do té zdi a zmizelo. A pak jsem to nemohl dohrát, protože už tam nebylo. A ono pravděpodobně projelo do zdi a spadlo někam do nekonečna, protože nebylo ani na radaru. Takže, jo, a ještě kulomet je zbržďuje. Nebo paralyzuje dokonce, takže to bych taky mohl využít. Takže uvidíme, jak mi to vypadá. Teďka mám plno raket, ale on najel na ten. To jsem nechtěl úplně. A tady se dá takhle sestřelit ty lidičky, takhle na dálku. A mě tam neotravovali. No a teďka co s nima? To tady otočím přes ručku. No, tohle by šlo. Tohle by nešlo. Mně už došli. Takže zase si to pozbírám. Můžu jednu lékárnu taky vzít. Takže dvě rakety. Ne všechny, jako jsem to dělal furt. Se
se nepodíval, kolik tam mám čtverečků. Z nějakého důvodu jsem pojmul podezření, že mi to dává málo prostě. Že takhle se rozjedu, tady to hodím přes ručku. Tak, trošku mě to zmasilo, ale nevadí. Kolik je tam to číslo? Dvojka, ještě dvě. Ještě dvě auta, takže tyhle ty, co tady jsou. Kolik mám raket? Dost, to bych mohl zvládnout. Tak, když to tady vohnu. Ježkovi zraky, oni mě otočej. Tak, druhej. Se tam zasek trošku. Ježiši, zase mi dali tady ten, tady tu ptákovinu. Tak. Tak to by bylo. Takže teďka si tady dozbírám ještě nějaký rakety. A půjdu na ještěrky. Už mám plno, ale už to sbírat nemusím. Lékárničku ale chci. Tak tamhle dostanu ještě jednu. Nemám zase nějaký blbosti. Nemám. Dobrý. Tady si budu muset vzít... A to si musím přepnout až potom, protože mi to zase změní. To měnění zbraní je fakt hrozný. Když něco přejedu, hned mi to tu zbraň dá. Já mám navolený třeba kulomet, který chci používat. A najednou už ho nemám. Že? A úplně nejlepší je, když vám to dá tady ten Stinger, tu naváděčku, kterou potřebujete. A vy si myslíte, že máte kulomet a chcete vystřelit kulometem a on vám to vystřelí a můžete opakovat svou misi. Tak, takže tohle. Tady budu asi jezdit díl, takže tady ty lidičky chci vykuchat. Ale to bych neměl dělat takhle. Takže já jedu takhle trošku pokosit. No, zatím jsem nikomu neublížil. To já jsem takový míru milovnej, že jo, já tady střelím do zdi. No, neplním úkoly od šéfů, všechny zabít, jo. Ne, prostě tak. To byla jediná věc, s kterou jsem neměl problémy, zabít tady lidičky. A evidentně dneska to bude úplně všechno jinak. Mám je vůbec zabíjet. Vůbec smysl. Tady bude ještě jeden. Nevím, jestli tady zůstal. Teďka svému lékárnu, kam kde jsou. To jsou tady zaseklí zase. Nebo co tady dělají. Mám si rakety, mám si brát, nebo to mám dělat nějaký jinak, když už nejsou zaseklí. Jo, já je musím nalákat vlastně tady na to. To prčic. Ale já jsem ho tam nalákal, ani jsem si toho nevšim. Ale už jede druhej. Takže toho nalákám sem. Snad. Prčic, já nevím, čím se kouká dozadu. L2. No. Tak dělej, najed na to už. Na mě ne, na to. Nemá smysl do nich střílet rakety, to jim nic neudělá. Haha, zaseknu se spod květináč, ty jsi ale blbej. Tak, jak to vypadá? Ano, je zaseknutý. Tady otočím, mohl jsem přes ručku, co neudělal. Takže on je zaseknutý. Ale teď, kdybych mu střílel do zad, do toho černého světla, který on teďka nemá, nevím proč, rozsvícený, tak by ho to zabíjelo rychle. Teď ho má rozsvícený, že už se z toho dostalo. Takže já se podívám, jeho jede za mnou, takže takhle. No, tak nakonec to nějak tak jde, no. Takže pokračujem, to na poprvé jsem to udělal. Jsem tak dobrý. Sice mi to trvalo asi tak 50krát díl, než tomu na tom let's play. Tak tady si otevřu dveře. Tady není žádná lékárna už. No jo. Vypadá, že ne? Ale nevadí, protože tady je to v pohodě snad. Tady si lékárnu mám, tady jsou lidičky, ty nemusím řešit. Možná by tam byla ještě jedna lékárna, se na to můžu vykašlat. Já si to prostě projedu. Tady bude auto, do toho nabourám, ano. Proč jsem to mohl taky rovnou projet? Jo, chtěli jste mě nachytat. Já to projedu, co tady budu blbnout. Já nevím, čím se tady dělají věci do prčice. To je tak divný ovládání, že nevím prostě. Tak a jedem, rozjedu to. Dobrý. Tak teď to tady postřílím. Pokud oni nepostřílejí dřív mě, jak tak koukám. Což se asi stane.
Jo, to dopadne jako minule. Ale tentokrát mám životy. No já tady střílím turbem, že jo, úplně. No a teď vemu EMP, to bude na čas a zabije mě tady ten počítač, protože tohle je, myslím, hodně málo životnosti. Oni sice moc neubírají, když vybouchnou, ale přesto tohle je asi moc málo. No tak uvidíme. Tak jdu na to. A co kdybych začal tady tím, ten nějaký další dával životnost. Třeba by to byl tenhle. Musel trefit. Jo, dobrý. Dej mi tak. No, teď by to mohlo možná i vyjít. Tohle odprásknu. Jeď. Tohle, tak. No, ono mě to sice osmahne, ale málo. Jsem si myslel, že mě to bude osmahávat hodně. Ale opak je pravdou. Tak, 90 sekund mám. Změním si to na kulomet, protože tady budou lidičky. Asi to je to nejhorší, co mě tady teď čeká. Mě zabíjí, já je nevidím. Tady něco je. Zase umírám. Všechno jenom kvůli lidem. Tak. Doufám, že to byli všichni. Proto. Prčic. Cíplo. Lékárničku byste mi mohli dát. Tohle asi už nepřežiju. Ty vole, já snad budu brzdit ručkou, aby mi to necouvalo. No já chcípnu. Tenhle možná ještě přežiju. Tenhle už nepřežiju. Nedalo mi to lékárnu. Ne, to bych chtěl. Já nabourám do zdi. Pane bože, tak nejhorší, největší nepřítel jsou lidičky. Prostě do mě střílejí, zabijou mě úplně na nula. Což začalo... v tom. U těch ještě ne, to začalo. Protože se mi tam nemohl zabít, no. Tak znova, no. Tak jdeme na to znova, nemám rakety, že jo, tady už bych do nich mohl pálit. Že oni mi úmyslně do začátku rakety nedají. To jsem nechtěl udělat, že jo, ale tak. Tady člověk dělá různé věci, které nechce. Ano, třeba zajet to tady do radioaktivního sudu. Už toho začínám litovat, jo, tady to ovládání, to je příšernost. Zabiju aspoň lidičky, to jediný se mi daří. Tady teda, kde to tolik nepotřebuju. Tak je zastavím. Kulometem. A pak je zastřelím. To bylo dobrý. Krát, že teď mě zabijou oni, protože nemám životnost. Mám to přes ručku. No, oni si do mě bourejte. No, někdo najel do sudu, co? No, co bych tím kulometem zase zastavil? Já nevidím, no děkuju za tuhle tu super kameru, no, to je opravdu geniální. Hlavně, že v tom open worldu tam klidně zajedu do zdi, jo. Nevidím tam nic. Ale tady se to musí chovat správně, abych krásně nic neviděl. Tak, vymalováno. Tak teďka, ale co udělám, teď se zase bojím úplně něčeho jiného, bojím se lidíček, který tam chodějí. Střílej. A jenom do mě a zabíjí mě, no, takže to bude nejhorší. Tohle vypálím, ale ještě než tam půjdu, já se tady ještě podívám, jestli tady není nějaká ta lékárna, myslím, že není. Bych toho chtěl moc, abych tady bylo 150, teď jenom 149 a to mi nestačí. No, ona je vlastně tady. A jsem nějaký živej, já mám plno. A moment. Jo, ono mi to zapne ten štít, já už jsem si chtěl říkat, že jsem ten štít neměl zapnutý a proto mě zabili. No, tak škoda, zabili mě normálně. Takže... ne. Musím je pokosit, ano. Možná předtím, když jsem do nich třel těma raketama, do těch ještěrek,
tak jsem tím výbuchem ty lidičky zamet. To je taky možný, co dělá, já se tady ještě rozmýšlím, nechoď sem. Ježišmarja, tam ta zase se bagne. Ježišmarja, no to už tomu nezabráním. Jestli se bagla. Doufám, že jsou tam furt obě. Tady nejsou. Vidím na radaru jednu. No, tak to můžu rovnou opakovat, protože ta druhá je někde v háji. A se projela někam zdí, že jo? Ne, ona je tady. A teď za mnou pojede i ta druhá, ne? Počkat. Zpátky, co když do ní takhle budu střílet zezadu a zabiju jí kulometem? Když je tak blbá, neumí se otočit? To asi tak nějak... 94... 53, to tady budu týden. Počkat, asi stoupnu takhle úplně za ní. Jestli mě nebude zabíjet. Bude mě zabíjet? Co když na to zkusím raketu? Nebo že zase se tady dějou nějaký voloviny. V tom let's play prostě on tam vlítnul. Dvakrát objel bedny, oni do toho najeli a bylo. No tak to je marný. Musím doufat, že se tady z toho vymotá a vyjede ven. Tak koukám, tak já se do toho dalšího levelu prostě nedostanu. Lidičky tady asi po mě budou střílet, jo. Já tady kropím všude okolo, vůbec ho to nezabije. O, zabil jsem dva lidičky, zázrak. Další dva, zázrak. Tak si můžu říct tohle, ona jede za mnou určitě, takže já ji takhle nalákám. Jak to, že za mnou nejede? Co to je za ještěrky, tohleto? Kde? A tam zase reje do toho květináče. Už jede? Jede! Ha, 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 ha. No, a teď jsem skončil. Protože ta druhá, ta někde machruje úplně na blbým místě. Tady to bylo, nebo na druhém. Bylo tady. A ona už tady není. Ještě pro jistotu podívám na to druhé místo teda. Já mám takový dojem, že mám po vtákách. No tady žádný druhý místo není, aha. No takže to můžu zase restartnout, protože ještěrka si usmyslela, že projede zdí někam. Tak já nesmím ani chvíli přemýšlet v tom tunelu, jinak mi se bagnou, no, tak to je materiál. Svej mu kulomet, ale nechci, abych je takhle trošku zastavil. Tak, co se mi zastavil, je rozstřílim nádry. Ale bylo dobrý, trošku mě to přismahává. Radši pryč. Trošku si tady doplním. Nemusí tady... Ježíš, tady jsou zase ty blbci. Jeď! Já bych radši jezdil trabantem, to by bylo mnohem lepší. Tady si to přepnu a sejmu jej, když budou metr ode mě. On žije. Ne, já ho prostě, no, ještě minus 50 mi to dá, nevím za co teda. No, konečně po něm. Ale moje životnost, to je špatná. Já jsem tady nezastřelil ty lidi, oni teďka asi zmizeli, když už jsem zabil ty autíčka. Autíčka, co to říkám? Auta smrti. Žádný autíčka, proboha. Tak, raketu. A co kdybych si vzal tuhle raketu a trochu to tam nejdřív pokosil, protože oni mi jsou stejně na nic. Tak mě to zabije akorát. Ne, já si vemu tady to s
opál a hotovo. Nesmím se toho bát, to není žádná věda, prostě jedu, pokosím lidičky, jo, nalákám je na bomby, ať to... Tak tady ten vás zabiju, jo, jeden mrtvej. Ještě jich je tam 150. Co kdybych se na vás vykašlal a prostě nalákal? No, ježišmarja, kdybych nedržel tu blbou zpátečku, tak už tam byl. To mě smělo být tak debilní ovládání, ale tohle to fakt. No. Dobrý. Poslepu jsem ho tam navéd nakonec. Jsem nechtěl střílet raketu, jsem si chtěl střílet tady. Samopalem, že jo. Marný, marný. Lidi to nezabije, to ne. Proč? Je to jenom kulomet proti člověku, to přece nemůže zabít. No, teďka já pojedu sem. Najedu na to, no, takže jsem v háji. Víc sudů tady není, jo. Oni nepotřebuji řešit, no prostě. Omylem najedeš na sud, tam můžeš opakovat celou misi. To je prostě logika těch vývojářů. Ještě tam dají takový malý plácečky, že kdybych se aspoň pořádně rozjet, otočit a zastřelit, já jdu na jednu stranu. Raket mám milion, tak můžu si tady střílet do lidíček. Můžu si přejet i sud. Tak musím další raketu, oni mě natlačí do sudu, že jo. Rozjedu to. Otočím to na ručku. Ta kamera než se otočí. Tak. Nemám zase rakety. Když už jsem nějak napozicovaný, tak zase nemám rakety, nemám životnost. Nemám nic. Já nevím, jak to ty lidi hrajou. Po třetí tuhle hru už ale hrát nebudu, opravdu ne. Pak si pustím let's play a řeknu si, sakra, to musím dát. Budu to hrát i po třetí. Doufám, že ne. Hele, blbec, jel na to. Já mi vyjede do cesty a oni netrefím, no tak. Co byste mi řekli? To bylo pěkný zase. Teď se mi to povedlo. Tak. Lékárny musím všechny vyžral samozřejmě, že jo. Ano. Tak vezmeme si toto. A pokračujeme. Vezmu si kulomet. Už tam jela ještěrka, ještě jsem zdrhnul. Aby se dopadlo, se tam někde zasekla a pak zmizela. No tak já nemůžu, když to nejede, tak mě nabírej, no. Mě to posmahne. Na to, že... Mě chcípli oba, tak to. Na to, že je to radioaktivní sud, tak jsem stál dost blízko a moc mě to nevožehlo ani. Točíme to. Už jsem je vyřídil, co? Najednou jsem tak dobrý. Ani nevím jak, a už jsou mrtví. No a lidičky tam ještě zůstaly, takže já na ně kašlu. Já si beru a jedu. Všechny tady nechám, mě je to úplně jedno. Turbo si vemu. Turbo použiju tady. Tak. Teď si vemu kulomet. Tak. Můžou být tak silný lidičky. Jste všichni. Dobrý. Mám hodně životnosti. Takže teďka si to vyčistím tady nahoře od lidí, abych měl potom klid, když to bude na čas. Já zase nemám, kde mám ten kulomet. Bože, furt mi to přehazujou. Kamera je sice filmová, když dělám smyky do zatáčky. Je strašně krásný. Ale otáčí se tak pomalu, že já, i když se otočím do protisměru náhodou přes ručku, tak stejně nevidím do toho protisměru. Takže teďka mám plnou životnost a teď bych musel být úplně... Ježišmarja, kde se tady vzali zase? A ti tady nebyli? Jsem úplně slepej, nebo já nevím už.
bych musel být úplně... Bych měl říct něco bezpečného, kdybych to zkazil. A nebudu říkat nic. Prostě to dojedu, hotovo. Nějaký keci tady řešit. Tak. Všechno tady takhle opálím. Budu brzdit ručkou, nebudu. Opáleno. Došlo mi pálení. Opáleno. Došlo. To je druhá věc. A nemůžu pálit, jak se mi chce, protože mi to dojde. Tak. Je to tady všechno? Ty něco nezapomněl. Musím dát, že jsem jich zabil nějak málo. Jestli tady nějakýho zapomenu, nějakýho počítače. Že tamhle ten jeden je nějak jako stranou. Se mi moc nelíbí. Ježíš, on po mně zase někdo střílí. Jak je to možný? Kde jste se tady vzali, kdy tady nikdo nebyl? Pane bože, oni se tady spawnujou. Ach jo, to je materiál, tohleto. Já to nedám. Tamhle ten jeden je někde úplně jinde, já jsem ho minul. Takže já jsem úplně blbej. Nechtěl jsem to říct, ale... Ale je to tak. Kdybych si spočítal, že jich bude asi 5 a 5. Jsem skoro zabitej. Ale on je tady. Tak nejsem. Nejsem úplně blbej. Dobrý. Jsem nečekal. Lékárna. Musím radši to turbo. A rozjedu to sem. Ani jsem ho nepotřeboval. Ale konec, doufám. Úspěšně dohráno. Zčernalo. Neskoušejte. Já jsem se ani nepodíval. No sláva. Aleluja. 51%, jo, což je dělají srandu. Kdyby mi to tady ještě failo, kdybych tady měl 49, no, tak už bych se opravdu zbláznil. Quit replay. Když to quitnu a můžu to hrát znovu. No, tak jsem se za to dostal. Konečně uvidím, co je dál. A ne, že bych byl tak zvědavý na to, co je dál. Co na posledním. Ale prostě musel jsem to vyřešit znovu. Tak. Nějaká dálnice. Zničit všechny transporter. 4 transporter tires. 4 kola nebo co. Jak to, že tady nejsou filmečky? To nějak mě to nalákalo a teďka už tady nic není? Co to má být? We've equipped the DB5 with laser cutters mounted on the right and left rear wheel hubs. They're a highly effective means of disabling a moving vehicle. Be careful not to destroy the. Mám nějaký laserový řezáky nebo co? Jsem zaslech. Kdyby mi to aspoň napsali, abych to nemusel tady odposlouchávat. Jdem na to. No jo, mám laserový řezák. No, takže to je úplně to samý jako ten EMP, akorát jiný. Já s tím mám něco dělat. Uříznout mu kola, jo, nebo co, 4. On pojede i s jedním kolem, nebo co. Ježiš, já ani nezatočím, to je strašný. Mě zajímá teda, jestli není problém někde v emulátoru nebo v něčem, protože přece není normální, abych se nemohl udržet na silnici. Zaměřuje mu to na kolo. To se dojede do cíle dřív, než já tady něco udělám. Už se mu z něj čudí. Už mu z něj hoří. Minus 8. Není to jako už zničený náhodou, když je červený. Určitě. Já jsem skoro mrtvej. Musím to nabít. Co jste zakravál? To je muzika, nebo do mě někdo šije? Tamhle byla lékárna.
Normálně, v normální hře bych se jí snažil sebrat, ale tady vím, že bych to nedokázal. Tohle dole něco bylo. Asi taky lékárna, že jo, nepotřebuju, mám dost. Ještě dvě kola, no. Tak kdyby tohle byla nekonečná dálnice, tak bych tomu ještě věřil, že to nějak možná můžu dát. Ne teď teda. Vlastně spadne mi auto na hlavu. Normálka. Jeď. On mi zase ujede, nebo něco se stane. Dobrý. Co je tohle? Je turbo. Než to jsem se přibrzdil moc, rozjeď se, nemůžu přepínat na turbo a na všechno. Kdyby to turbo bylo třeba na jiném tlačítku, abych to nemusel přepínat furt. Teď se mi zadařilo. Tam nechci na tuhle stranu, pane bože. Tak, ještě trošku ho tady ošahám a pak už jenom jedno. No co tady mám dělat? Tady můžu jenom čekat, když on se uráčí, tam udělá místo. Už jsme se skoro mrtvej, tak... Ale on... On taky. Už je nažloutlej. To bych mohl dát. Já to dal. A to je všechno, jeho žádný efekt, výbuch, nic. To je odměna. Mě černá obraz. Já to... Už jsem selek, už jsem tam viděl červený procenta. Uf, na poprvý, jo. Quit replay. No to je divný. Tak a teď chci filmy a okamžitě. Aspoň půl hodinovej. Kde jsem? Šestej. Nevadí. Mexiko. No tady prostě další film nebude, nebo já ne? Co je? No teď si to můžu překlikat. Nechte mě, pojď, já si to chci přečíst. Zase pomalý, já zmáčknu. Až teď to přeskočilo. Máčknu. A teď. Seber 4 mini, balíky min, na mostech. Najdi a jeď na nějaký nákladňák. To jsem na to zvědav. Mexiko. Now then, 007, something particularly stylish for the secret agent who thinks he has everything. The BMW Z3. Nebudu to poslouchat. Až to nebudu moc po 50. udělat. Nejsou zlí? Nejsou zlí, pryč. Mám sbírat něco někde, tak to jdu sbírat a nebudu tady zabíjet nějaký človíčky, které jsou úplně k ničemu, že jo? Mi to dalo turbo. Asi jsem ho měl teď použít. Co to je? Nesebral jsem jeden balíček. Keep in front of him or you'll be forced to find detours, which will cost you valuable time. Ježíš, oni po mně něco chtějí. Něco s vrtulníkama, to se mi ale vůbec nelíbí. Ptáci. Čas 1:00. Měl asi zničit tohle. Asi na to jsem měl tu raketu. Nebo ne? Dalo mi to nový čas. Nebo to bouchne do toho času. Jedu pryč. Nebudu tady řešit politicko-ekonomické disputace. Prostě pojedu šlápnu na plyn a jedu. To je nějaká voda, vůbec nic nevidím, ale dobrý. Raketa, to je nějaký turbo, to bych se ještě... No, tak když už je tady, tak já se uvím. Já tohle mám asi sbírat. A teď vybouchne ten to za mnou. Si myslím, co je tohle za zatáčku? Já jdu blbě určitě. Kam jsem to zahnul? Vůbec nevím, co dělám. Ale žiju. Přijde, že jedu někam zpátky. Teď dojedu k tomu rozbitému mostu. Ne, ale tady jsem asi ještě nebyl teda. No.
takový dojem, že tam byla rozdvojka. Tady to. Asi mám použít turbo, když mi ho dávají. Kolik tam, no? Já jsem sebral. Pár něčeho jsem sebral. Takže tady tohle bude tentokrát moje konečná. Načkni X. Jedu. Takže máme rakety. Takže tohle je taková závodní mise a to je blbý, protože tohle se nedá ovládat. Já jsem to projel, no, tady jsem měl tu raketu, kterou jsem minul. Aha, takže tohle je zlý, ten strom přes cestu, to jsem měl rozstřelit. No a jakož jsem to neudělal, takže jsem už na pokraji smrti. Tak musím sebrat tohleto. Asi to je ono, ale to je zase ten strom. No ale teď on je nízko tenhleten. No a tady je zase nějaká odbočka. Nemám to nějak logicky projíždět. Já bych řekl, že když mi to dává turbo, takže musím spěchat. Tohle projedu rovně. Mi to dává rakety, tady mi to dává turbo. A 4 sekundy tohle asi bouchne. Když se beru vždycky tu věc, tak se to... Tak se mi doplní čas, takže ono to třeba nebouchne. Ono bouchne něco někde. Teď je čas na něco, mi to říkalo, jenže já nevím na co. 2-1-0, bum. Jo, takže teď to bouchlo. Ale já můžu jet jinudy. Tudy jsem minulém, myslím, že... No vůbec nevím, tudy asi ne. Já prostě někudy jinudy jsem přišel. Já jsem to objel. Tak to není problém, ne? Když to bouchne. Tak já tomu nerozumím. Tam je co bylo na sebrání. Teďka mám naváděčku. Můžu něco odpálit, to je ten strom. Já jsem odpálil sám sebe a předjedu raketu. A ona to napálí do mě, nebo do toho stromu a ještě mi to užejelo. Co kdybych si to... Missiles behind the headlights and a remote control mine detonator on the shift lever. Take care of this machine, 007. You seem to have no appreciation for the painstaking effort that goes into building this type of equipment. Tak ti děkujem, zase nič nevím. Já vám nevím. 007, you've been discovered. It appears the helicopter is attempting to impede your path by destroying the bridges up ahead. Keep in front of him or you'll be forced to find detours, which will cost you valuable time. Zde stejně mu nerozumím, něco melou o nějakým vrtulníku. My goodness, 007. Show some respect for the car. Get moving. Teď asi nadává, že bourám. Že se nedá udržet na silnici tohleto. Já myslím, že mě poslali dopředu, asi jo. Akorát tam na začátku říkal o těch raketách Stinger, že mi je dali, no. Něco ještě na dálkový ovládání. No ale cílem je sebrat nějaký 4 balíky, no. Tak jestli je to to, co sbírám vždycky na tom mostě, tak... Turbo, to se mi tady nelíbí, že když to použiju, ono to nic neudělá, jak to. Tak to bylo použitý turbo ze startu. Jo, já jsem měl minule tady zpátky úplně blbě, já jsem měl jet dál. Tak.
tak jako... Teď to bouchne, takže já to musím obět. No jasně, řeklo mi to, že mám najít cestu okolo. Co jsem našel? No tady teda. Tady jsou rakety, to je hezký. Mám tady něco hledat? Nemám tady něco hledat? Je tady něco důležitého nebo jenom průjezd? Nevím. Tady mám naládičku, to bude zase nějaký strom. Radši to vystřelím, když už to zaměřilo. Ano, na strom. No, to jsem nemusel zrovna takhle úplně zblízka, úplně blbě. A nejhorší je, že mě zablokovalo, zostal mě tady na půl hodiny. Takže teďka zase něco bouchne. Asi ten vrtulník tohle to odbuchuje. Já nemůžu ani zatočit bez toho, aniž by mi to ustřelilo. No. Takže teďka já potřebuju. No, a co tady s tím? To teď bouchne. Jsem to měl projet. Protože to nebouchlo. Já se tady bojím úplně zbytečně. To čekalo, až to projedu. Bude. Lékárničku tentokrát vynechám, nestíhám. Už jsem dlouho nic nesebral. Žádnou tu bednu. Tamhle. Kdybych použil turbo, kdybych to měl na nějaký tlačítko. Akorát to vybouchlo. Já pojedu rovně. Nemám tady žádný ukazatel, jakože bych, jestli mám je doleva a doprava. A nejezdím tady furt dokola. No, asi jsem něco zapomněl někde. Já to radši ještě, ale už nemám čas. To radši ještě zkusím rozstřelit takhle. Nejde. Nemám Stinger, nemám. Takže co teď? No jestli to jde ještě dohrát, by to bylo dobrý, ale... Jsou nějaký auta. A jsou zlí? No asi musím sebrat ještě ty zbylý věci, že? Jenže... Tady je místečko. To bych se musel vrátit. Tady nic nedali. Tamhle bylo něco bílého, to jsou ptáci. Ale za tím trakem, nebo tady za kostelem. By něco mohlo být. Třeba ten Stinger. Mě naštvalo, kdybych... Hele! Kdybych tady blbnul. Ale tamhle na radaru něco je, to je tohle. No jo. Já to dál, jo. Jsem sebral čtyři věci, já myslím, že ne. Asi jo. Zázrak. Já jsem to dal, ani nevím o tom. Takže já jsem dál? No, nevěřím ani sám sobě. Podepíšu se. Pátej. No tady prostě už filmy dávat nebudou. Se rozhodli, že ne. A je tady to nějaký komplikovaný. Takže mám sebrat detonátor min. Zničit všechny limpet mines, jo. 10 věcí musím zničit. Najít Stinger rakety, zničit obraný věže nějaký. Zaměřit laserovým designátorem nějakou továrnu. Odvíct Zukovskýho a utíct, než to tam bouchne. No to je super. Takže, já mám takový dojem, že tady jsme skončili. Co ještě tady dál? Nějaký keci. Zase Mexiko, airstrike. Listen carefully, 007. Activate each mine by depressing the detonator switch when in range and releasing it upon hearing the confirmation tone. Note, you only have seconds to exit the blast radius. Stejně to neslyším, příště si to dám na hlas. Takže... Šmada, buldozer! Ještěrky se upgradely na buldozery. Tady byl člověk, já jsem ho viděl. No to je hezký. No, tak tady s tím něco mám dělat. Nemůžu rozjíždět stan. Je, hele, raketa. Tak se mi to líbí.
Ty lidi se mi ale vůbec nelíbí. Už mám polovinu životnosti, ještě jsem nic neudělal. No se mi to přehodilo, že jo, Stinger. Já jsem chtěl tady zastřelit človíčka. Místo toho vystřelím Stingera rozdí. Co na to říct? Co je tohleto? Detonátor. Jak se to... Nic nedělá. Cože? To zmodralo, ale nevím jako... Jestli proto, že jsem tam dal detonátor. Asi jo. Takže já to musím podminovat nejdřív. Hele! Bulldozer nemůže rozjet tam, to je lama. No vidím, co jsem všechno podminoval. Tohle vypadá bílé, takže to zmodrám. Tohle to zmodrám. Mě nabere bulldozer. Modrý ptáci, jo. Takže. Tak co je tady to? Jako mám takový pocit, že mi zase brumlám ten mikrofon. To zase uslyším až teprve ve hře. A jestli jo, tak už to pak vyřeším nějak definitivně. Co ještě nevím jak. Ježiši Kriste, jasně, zasekni se tady, aby do mě mohl krásně střílet. Dělám jim to vůbec něco? Podminovávám to vůbec? Nebo si to jenom myslím? Já si to jenom myslím, protože... Teď je to modrý. Je to modrý. Tak co? Nic. Ježiši Maria, už je to červený, to už není dobrý. Aha, tak já to dělal celou dobu v blbě. Já to tam musím držet chvíli. Nebo co? Něco takovýho. Tak to zkusím tady. Zastavím. Červenou. Ne, něco tam hodilo bombu. A já to teďka zkusím jinak. Já to zkusím, že tady jenom zastavím. A nebudu nic dělat. Musím to držet. Rozjedu nějaký stany. Nerozjedu. No tak aspoň teďka už vím. No. Musím tam prostě zajet a držet střílení, aby to vybouchlo, aby to něco zaměřilo a odprásklo. Ten mikrofon, mám takový pocit, že to bude blbý. Tak jdu na to. Takže rovnou. Co to je za blbý stany takový? A proč vůbec tady jezdím autem? Proč to tam nepodminuju normálně ručně? To by bylo mnohem logičtější. Abych tady měl pokosit ty lidičky, protože ty mě tady zavraždějí. Bulldozery mě ani tak nevraždějí jako ty lidičky. Tam jezdí sami, mají dost práce sami se sebou. Lidiček, další lidiček. Ještě tady někde jsou, určitě ho, dáme něco hnědýho. Máme taky. Já je radši zabiju, než aby je přejeli ty bulldozery, to by byla mnohem horší smrt. Takže jsem vlastně ten hodný, což já vlastně jsem ten hodný. Máme další, ještě dva, tak. No, to je sice hezký. Ale kde byl ten detonátor? Tamhle ho mám na radaru. Tady. Hodím to přes ručku, tak nic nevidím, to je super. Tak, vylezu sem. Pryč. Kolik mi to ubere? Ono mi to fakt ubralo a to jsem ujel hodně rychle. Teď mi to ubere. To je dost blbý teda. Teď jsem odjel úplně nejrychlejší a ubere mi to úplně stejně. Stinger. Na co ten Stinger? Ježíši Maria. To mi ubírá hrozně tohleto. Ty stany. Myslím, že je to takový hodný zadarmo.
A moc teda neubývají. Tamhle je nějaká lékárna asi vzít. Jo, takhle se berou lékárny, kdybyste to neviděli. Jo. Tamhle taky. Co tady objevilo? Tady přece nebylo, ne? To je nějaký nájezd. Tam podívám. To mám je asi až potom. Tady odsaď bych to krásně zaměřil všechno od prásk na dálku, ale ne, já musím tam. Tak já se tady projedu, aspoň když už je to tady udělaný. Tady nebude nic. To se tady projíždět nebudu, když tady nic není. Se na ně můžu i kašlat. Se skočím hezky dolů. Efektně. Skóre 900. Když se převrátím. Vždyť jsem to měl na kola, Ježíši Maria. Ním jaký nevěřej ničem. Tohle už mi snad nechají, no. Tak. To mi nevyšlo. Chtěl jsem rychle zdrhnout. Jsem zdrhnul tak rychle, že jsem to ani neaktivoval. Super. Buldozer mě tam zablokoval. Pryč. Tentokrát mě to ožehlo úplně nejmín. Co, že jich zbývá ještě pět, nebo co? Co jako jsem tam slyšel. Ale vždycky mě to musí ožehnout. No, Stinger to je hezký. Destroy Guard Towers. Tak teďka mám vyjet nahoru, jo. Já mám zničit ještě tamto, to já vím, ale... No aha, on mi to zaměřuje až teď. Zvláštní. Nic jsem neviděl z toho výbuchu, dobře. A bych potřeboval nějaký lékárničky, to jako nedám. Trošku pojedu. Ježíš, já jsem měl samopál, tak hezky jsem to měl načasovaný. Jsem to chtěl projet a za jízdy aktivovat. Takhle pomalinku, že bych jel. Někdo do mě střílel, teď to držím. On se to stejně udělalo blbě. Tak bude ještě nějaký člověk. Jedu, držím. Já jsem se zase zasek, pane bože, já potřebuji plynulej průjezd. No, tak teďka už mi to cípnu akorát. Jako když do mě bude bourat buldozer. Nevyšlo. V těch stanech jsou určitě lékárny, jenže jak já to udělám? Když to projedu, jak mě to zabije akorát. Tak, držím. Dobrý, teď se mi to povedlo, teď mě to snad nebožehne. Ožehlo. Čekat. Co na tohle řekne buldozer? A nebo počkej, můžu zničit raketou stan, ne? No aspoň něco. Bych se musel trefit, jo. Okay. Trošku mě to připálilo, co to je? Bude laser designátor. Jak se to používá, to by mě taky zajímalo. Ať, co se tam objevilo? Není to náhodou na ty buldozery? Mám zaměřovač na blízko. Nemohl bych to odprásknout tím designátorem. Nemoh. Prčic. Už nemám ani rakety. No, takže na to najedu, abych se zničil, ale ona tam se neobjevila. Neobjevila se tam raketa, to je blbé. Teda raketa, lékárnička. A potřebuju tohleto. To skončí mojí smrtí, když tady do mě bourá tenhle ten idiot. A ještě když si pletu tlačítka. To už je tam snad poslední, pane bože, já to nedám. Když budu jezdit ještě naproti těm buldozerům, že jo? To si těžko dám. Pryč!
Mikrovožehlo mě to. Ale žiju. Mám rakety. Můžu zkusit sejmout nějaký stan. Kde by mohla... Co to bylo? Jsem střelil raketu do země, nebo co? Poslední dvě rakety. Poslední šance získat lékárnu. Co to je? Jsem to zničil zatím, dobře. Žiju. Trošku žiju. Tak. Teďka si vyjedu sem nahoru. Abych tady měl klid od buldozerů. A kde vemu ty další stingry? Já mám dva. Já potřebuju tři, ne? Uvidíme. Takže. Už by to mohlo zaměřit, ne? Vždyť mě to zabije. Já jsem to udělal. Teďka mám něco designovat. Tamhle to mám na radaru. Tak já jim to tak nadizajnuju, že na to nezapomenu. Jenže pak budu muset zdrhnout. To bude horší. Totiž nevím kudy kam. Na tohle už bych měl být další checkpoint. A ne, že to pak budu opakovat celý znova. Proč nic? Hlavně, ať mi to neubere životnost. Ten cíl je tamhle přede mnou někde. Já tam jedu. Dobře já. Zase jo. Kde je ten cíl? Za mnou? Sakra, nevynechávej. To musím nadizajnovat. No dobrý, no. Takhle to asi nadizajnuju. Držím. No a co? Co mám dělat? A já musím čekat. Teď musím asi zdrhnout, ne? Už tam letěl nějaký vrtulník. Já to chci vidět ten výbuch, ale nemůžu. Jo, Zukovskýho musím najít. Kde to vybouchlo? Tady to bylo. Jo, tady je Zukovský. Nastup. Teď musím zdrhnout. Tudy? Asi jo. No, je tady nějaká cesta. Utíkám, utíkám. Slyšel jsem good job? Tohle celý, tady zabili kus pole. S vypětím všech sil jsem to dojel, všechno jsem splnil, všechno jsem udělal, přežil jsem to, odvez jsem ho. O 38%, dělej si to znova. To si dělají srandu, jako podle čeho to vybírají. Skóre 0. No to mi už odpočítali tady do total skóre. No. Time bonus. Asi jsem to dělal dlouho. Já už měl takovou radost. Tak teď už je to oprus. Restart mission. Mám nějaký rakety, mám kulový. No, jsem musím zabíjet lidičky. Mám nejnebezpečnější věc, co tady je. Ježišmarja. My jsem tady vždycky nějaký nepřátelé. Ne, já to nechci. Je potřeba ty lidi. Ono, i kdyby tam ty lidi nebyly, ani ty buldozery, tak je to těžký samo o sobě. Když mě to vždycky vůžehne. Určitě tady budou ještě nějaký lidi, já to vím. Ale zatím je nevidím, takže usmahnu až potom. Tak, detonátor. Ještě... A už do mě někdo střílí. No, nice job, to se... Co to je takovýhle blbý místo, že to nejde ani projet, musím ze správného místa. Nechci zastavovat. Chci to jenom projet, až to zčervená, abych rychle mohl pryč.
A stejně mě to opálí. Ještě tady přejedu nějaký. Akorát jsem přejel zrovna dva, který dávali na lékárnu, je to dobrý. No, tohle u buldozera, to tady radši zkoušet nebudu. No, tady to bych mohl dát. Ještě jsem to nedal. Na mě rejpni klidně. Nechci životnost. Cože jsem to řekl. Jsem řekl poprvé v životě. Teď mě nemůže ožehnout. Ožehlo. Než tam zůstane, ať ti to osmahne taky jako mě. Taky hrozně rychle zabrzdí. Já chci, aby to pomalu jelo. Ono to... Hned zabrzdí prostě. No, tak tady uteču. Tohle by mělo jít zničit, ne? Tady ty velký nádrže. Vypadá zničitelně. Že bych musel mít nějakou raketu aspoň. Teď mě to nebožehne. Ha! Že to bylo úplně těsně. Teď mě to taky neožehne. Možná. Jo, ožehlo o milimetr. Tak, co je? Ještě jeden. Jo. Škoda, to by bylo tak krásný. Co to nestihlo aktivovat? Tak, teď mě to opálí trošinku. Tak. Takže Stinger Missiles mám najít. Jste dobrý. Tady to si pozbírám, 2200, ale vyděsil jsem modrý ptáky. Teď bych potřeboval nějak proti těm stanům si stoupnout, no takhle úplně ne. Takhle nějak. Prčit, co teď? On se rozjede, ale jo, docela mu to trošku i jede. Na rozdíl od těch ostatních minulých aut. Já jsem myslel, že tam byly dvě lékárny. Kolik mám těch Stingrů? Jednoho. Ještě musím zničit i další. Stany. Tady to střílí do země prostě. Ještě, že jsem u toho nebyl, mě se zabilo. No, už nemám. Já to budu muset přejet. Dva Stingry. No, poslední stan, ten už přežiju. Tři Stingry, dobrý. Nesmím žádný vystřelit nadarmo. Kdyby to bouchlo o ten nájezd, tak bych se už zbláznil, ale... Mám jezdit vůbec tady horem, já bych to zvládnul i ze zdola. Bylo by to rychlejší, než pak se tady vracet. A když už jsem tady, tak já to zkusím. Si omylem náhodou nespadnu dolů. Nebožehávat. Ježišmarja, oni jsou jenom dva. Co já tady blázním? Takže, nadizajnuju tady plot. Nebo dveře, nebo co to bylo. Kde to bylo? Radáre, ukáž. Tady. Musím postavit, že jo. A musím stát. Dobrý, teď se podívám na ten výbuch. Tentokrát. Wow. Tak, mohlo to zamístit s těma bagrama, bulldozerama, nebo co to je. Dělej nastup, máme to na čas, blbé. Rychle, jeď, šlápni na to. A mělo by to být suchu snad. Good job. Tak jestli teď jsem to neudělal, tak už opravdu nevím. Zase bombardovali pole prázdný, kde nic není. Všechno jsem to tam už vyčistil já před nima. A buldozery to přežili a já mám... 52, o 2%, no tak to jsem z toho blázen teda. Jsem to dělal jak bůh.
Ten mikrofon mě rozčiluje. Quit replay. A jako filmy se rozhodli, že už mi nedají. Tam byly takový ukázky sestří na začátku. A teďka prdla jsi na 10. místě na tohle. Zase Mexiko. Já nevím, nepřeskakuju tady nějak ty filmy. Navigate, select back. Útěk. Mise útěk. Aktivuj 6 naváděcích bojí. Poraž asasina a uteč. Vládní útěk. Já od nikud neutíkám. Všichni utíkají ode mě, když už. Kdybyste mi dali pořádný zbraně, jak byste viděli, jak by utíkali. Tak nebudu to poslouchat, protože to neslyším. To je jedna věc. Druhá věc je, že tomu nerozumím. A třetí věc je, že to nepochopím. Zase nějaká úzká ulička, tedy nějaký... To sejmu. Takhle by mi to mohli ukázat celý. Dají to sejmy, tamhle to udělej tak. Tyhle tanky mě stejně netrfej. A největší nepřítel člověk. Co je tohle modrý? To jsem já, jo. Aha, ono mi to ukazuje od konce. My si tady jedeme jak na výlet. V kabrioletu. Modrý ptáci. To není dobrý. To je špatný znamení. Co to je? Kam to jedu? Už mám polovinu, ještě jsem nic neudělal. To říkám, že ty lidi jsou zlí. Počkat. No, teď po mně střílejí ty tanky. Já vás můžu postřílet, jo? Ale k čemu mi to je? Ježišmarja, co je zase tohle? Au. Mrtvej. Activate. No ale já se odsaď nedostanu, tak jak to mám aktivovat? Tady je červený auto. Ještě jednou se podívám na tu animaci. Já jsem tamhle žádný vrata neviděl. Cestička, tady číhá tenhle ten páprda se stromem. A tady žádný vratany? Jo, oni jsou tam. Ježišmarja, já v té grafice nevidím ani vjezd jak vrata. Já vidím jenom vrata. Tak jdu. No, když je to za tím tankem, tak to je potom těžký, že jo. Tady mám něco aktivovat, jo, tady nic není. No, ježišmarja, jsem rád, že se držím na cestě. Ještě mi něco říkej. Myslím si, že to mám sebrat, ono je to auto. Čekat, tady bych měl asi odbočit. Kam vede? Nevede. Sebral tady tu blbost a ji hned vystřelím. Abych měl klid. Mám 100 bodů. Ptáci, tady je zaptákováno. To jsem asi aktivoval, první homing, nebo co to, někdo po mě střílí. Já mám 0. Vždycky nevím, jak se to stane a najednou nežiju. Tohle jo, tohle jsem si všiml. Tak, no zatím je to klídek, že jo, sice nežiju, ale klídek. Tohle už asi bude horší. To vůbec není ta cesta, co ukazovali na začátku. Už jsem asi zatím, ale tam bylo červený auto, jsem nepotkal ještě nikde. Já se tady zabiju sám, ale potřebuji nepřátele, že jo. Nevidím dopředu, opatřuji kameru trochu, vejš. To je pták. Ne, to je něco na sebrání. Homing, sebral jsem to, jo. Já nemám jinou zbraň? Můžu zase tady klid. Je, hele. Padáky. Nějaký parašutisti. Ale byli mimo. No, to je hezký. Oni do mě střílejí zezadu. A já nic nemám. Jsem ten volej vyhodil. Asi by se teďka hodil. Já mám akorát kulomet. To je asi tak všechno. To mělo být. Znova.
přeskočím, všechny tady pokosím. Takže nikoho, dobře. No jen jsem se rozjel a už mám skoro půlku. To je ptákoviště tohleto, tady samý pták všude. Tohle musím obět. Jo, takže mám aspoň volej. Jo, tamhle jelo to červené auto, viděl jsem tam dva pixely. Já ho doháním. No, jako nevypadá to tak úplně, ale pravděpodobně jo. Na radaru vidím koutkem oka něco červeného, už to nevidím. Jo, vidím. Dobrý, jo. Takhle by to nešlo. Když za mnou jede ten blb. Jak se ho mám zbavit? Můžu hodit ten volej. A teda, že bych se trefil pod kola, to nemůžu říct. Musím jít prostě rychle a ujet mu, no, ale to se jako takhle těžko povede. Já nemám ani štít, já nemám nic. Můžu střílet jenom dopředu a to je mi na nic. Ono by mi to bylo na nic, kdyby se dalo střílet dozadu, takže to je jedno. No ale tady, kdyby to bylo aspoň normálně ovladatelný, tak super, ale... Tohle to je trošku horší. Jo, parašutisti. Ona mi asi, to byla asi ženská, nebo co to bylo v tom červeném autě? Mi to ujelo. To byla ta animace s tím padákem. Já to můžu zase hodit, tohleto. Pod kola tomu za mnou. A to zkusím, jestli na to najede, jestli to něco udělá. Dostal jsem 100 bodů za to, že jsem sebral tady tu blbost. Hele, zase, samej volej můžu házet jenom. Do mě se střílel. A chtěl by to nějakou lékárnu? Nějakou podporu taky. Uteklo. A to nestih, že jo? No, konec. No, jasně. Tak závod na čas autem. Tak to... To teda nevím, jestli se mi tohle povede. Protože... Bych potřeboval reálný PlayStation a zkusit, jestli tam je taky tenhle lák, nebo... Stačilo zkusit jinou hru jenom. Jo, odsaď vystartovala. Hele, ani nevím, jestli je to ona teda. Já jsem na ní mohl střílet, já jsem na ní nestřílel. Je červená, jak je to ženská, hotovo. Když to bude chlupatej starý chlap. Jsem mi ho předjel. Se dělou nějaký zázraky úplný. A kdybych tohleto minul, se proto musím vracet, to bych byl úplně v háji. Tak člověk mi ne, tak to může rovnou restartnout. Předpokládám, že je to ta aktivace těch 8 nebo 10 nebo kolika homingů. No zatím mi to jde. Ale necítím v kostech, že bych to dojel teďka. Tam budou totiž větší zatáčky a ty mě vytrestaj. Jako třeba teď. Já trošku zpomalím. Hodím tady nějaký volej. Já vidím na radaru nějaký věci. Je to ženská, slyším, že mluví žensky. A jestli mám ještě předjet, no tak to je úplně... To byl zázrak nějaký, že se mi tohle to povedlo. Ale, teďka bych mohl zase předjet. Já už jsem skoro mrtvej. Mám padák. Teď jsem tam byl první, měl jsem padák. To mi jako chtějí říct, že mi ty lidičky sebrali tu poslední čárku, co jsem měl. No nejenom, že je to závod, ale že mě ještě zabijou. Na životnost. Milimetr před cílem. Aspoň teda myslím, že to bylo tím. No, vlastně, no, tak to můžu rovnou restartnout. No takže to bylo nejdál. Asi jsme viděli celou tuhletu misi. Můžu taky restartnout, jo.
Držím střílení, ono to nestřílí, protože od začátku, když člověk den drží, tak to nestřílí. Musí začít střílet, až se tam objeví. No jo, to jsou takovýhle. Není tam vyhodil úplně něco jiného. Sebral jsem to, jo. Ono i to nic nedělá, když do ní střílím, ale jelikož ten kulomet je tady k ničemu. Ano. Tak o tomhle si někdo myslel, že to bude zábavný. Dáme doprostřed tank. Ježíši Maria, to je jiný pohled, jsem si tam dal nějak. Třeba mi to s ním půjde líp. Řekl bych, že ne. Ale kdo ví? Mě to tak vyděsilo, že už ani nevím. No, stejně jsem to minul. Restart mise, yes. Já nechci tenhle pohled, sakra. Kouhelníkem se to dělá. Tak, nevím, na co jsem si stěžoval naposled. Tady to musí tudy, na spaměť si naučit tu. Jo, že jsem se tam zasekl ten tank, no, že si někdo myslel, že to bude strašně zábavný. Když to tady nemůžu vytočit a pak mi dají do cesty tank. A ještě udělají ty bíkny tak, že je můžu minout. To je úplně nesmysl. To rovnou mohli dát restart, když to minu. Protože vrátit se proto a pak ještě tady tu máňu dojet, předjet. Nesmysl. Nemožný. No, jsem jí předjel, to je hezký. Mám nula. A na konci zase bude stát človíček, který si počká, až budu skoro milimetr před koncem, udělá pif a je po mně. Ale jak to koukám, tak to ani dělat nebude muset. Jsem dokonce všechny tyhle ty humingy sebral, nebo co to je, tohle, že je huming, to teda nevím. A ještě jsem sebral padák. Prostě na tom prahu mě zabijou. Tak jako, jak tohle to mám ovládat, asi takový krám. Ani nemusím, protože mě zabijou teďka. A nejde proti tomu nic dělat. Můžu jenom jet. Jet na prvním místě, nevybourat se nikde. To je jediný. A nic neminout. To je jediný. Jediná možnost, jak to udělat. No, takže to takhle budu opakovat. Pokud se mi to náhodou podaří, tak se mi to podaří. Jsem to minul, takže to můžu restartnout. Teď mi řekněte, když tohle vyrábějí, asi si to zahrajou, kdo u nich si řekne, tohle bude zábava. Mineš beacon a budeš to celý opakovat. Jo, to je dobrý, to je zábava. Teď jsem přišel do oka a pálí mi oko a teďka ještě nevidím. No, tak to je ještě lepší. A nejlepší úplně na tom je, že já tam vidím, že tam je ten beacon na sebrání. Já jsem ho teďka viděl. Ale nemá cenu vůbec zatáčet, protože kdybych zatočil a sebral ho, tak už to nevytočím. No teďka ještě tady budu brečet. Což ani není od věci, jo. To je k pláči. No. Ne, tak všechno je proti mně. Nic. Já nemám ani kapesník po ruce. Ale dneska je to moderní, když všude o sobě všichni vykládají, že brečejí u všeho a chlubějí se tím snad ještě. Já nevím. Takže já jsem vlastně moderní. Vyluju tady volej. To je úplně mimo a ještě jsem si blbě najel, ještě jsem to minul. Restart. Já mám takový dojem, že tohle už nedojedu. Vždycky tady na začátku zapomenu střílet, abych sejmul toho nalevo, jenže on nejde sejmout nalevo.
Protože je moc vlevo, musel bych jet kousek doleva a pak doprava. Tak, tady musím doleva, abych to vzal. Já bych chtěl sedět u toho, když oni to testujou a takhle to hrajou. Jestli to vůbec hrajou. Co si u toho říkají? Ano, postavíme ho sem na začátek, kde do něj všichni šijou. To bude zábava. Střelíme ho tankem dozad, sebereme mu všechnu životnost. To bude zábava. A teďka to všechno trefím, když mám nula životnosti, samozřejmě. No nemá cenu teďka už hrát, jo? To můžu rovnou restartnout, když mám nula. To už nejde prostě. No, takže si tady budu ještě chvíli trápit. No, já to můžu rovnou restartnout, protože tady restarta hned musím jet. Tak mám šanci zabít tady toho jednoho člověka, který mě možná trošku nezraní. Teď si mi dozad střelí tank, střelil, ale už jsem byl dál, nebo se netrefil tak dobře. Akorát mě to trošku rozhodilo, takže jsem tady to minul a můžu to dělat znova. Tak. Teď to vypadá dobře. Aby se tady člověk naučil každou zatáčku. Tohle to hned vyhodím. Sebral jsem to asi, jo, vypadá to. Jsem za to 100 vůbec nevím, kudy jedu. Ano, stoupnout si na zadek, to je úplně nejlepší způsob. To většinou auta dělají. My tady aspoň vypli to převracení. Ale tak, já už budu stejně skoro asi na konci hry, ne? Nebo kolik je tady misí, je tady hodně asi, myslím, tak já nebudu asi ani v půlce. No, že by to tím natahovali. Ale těšil jsem se aspoň na nějaký filmeček a oni tam nic nedávají, tak to je teda normální podvod. Nic nevidím. Už tam vidím něco červeného. Můžu střílet furt, nevím, jestli mu to něco dělá. Ale mě to nevadí tady plejtvat. No, hlavně, že to tady vyhodím. Úplně k ničemu, ten volej. No, hlavně, že si tam dávají práci s tím, že když do zatáčky člověk přidá, pustí plyn a potom přidá. Takže to začne hrabat. Aby to bylo strašně reálný, to je super. Akorát na vytočení. Stej vyleju. A to... No. Ale dojel jsem. Dojel jsem nakonec. Živej. Nevím, jestli jsem sebral padák, asi ne, ale je to jedno. A to je jediný, co se má udělat, prostě vyhrát závod. No. A všechno sebrat. A přežít to. No, tak tohle už nevypadá dobře hned tady na začátku. Ještě jsem teďka zatočil na špatnou stranu. Ale možná to je známka toho, že to teďka vyjde. No, zatáčky, já nevidím ani kam to pak vede, kdyby to bylo spíš nějaký průsvitný. Ale to bych od PlayStation jedničky chtěl moc, no já to chápu. Ale tady, přece jenom tady venku je to lepší, že tak trošku vidím něco. Když jak tady hodím, pustím plyn a přidám, tak je konec. Tak já, jenže když ho nepustím, tak to je taky konec. Konec v každém případě. No. Já vedu nějakým zázrakem. Tady to narvu do toho jeepa. Tady bych to zkusil na plný kotel projet tady tu zatáčku teď. Tady tu prudkou. To zkusím, co se stane. Já jsem stejně nepustil, já jsem to nevydržel. Tak tuhle. Ale já to jakž tak vytočil. Zase jsem pustil úplně trapně. Dobrý, jedu, jsem furt první. Vyliju olej. Nesmím se s tím nechat rozptýlit, ale vyhnu se tanku. Seberu,
něco. To vytočím na plný kotel. Dostanu padák a vyskočím. Já jsem ho ještě musel použít. Jsem si to všimnul tamhle vlevo dole, že jsem dostal padák, tak jsem ho honem hodil. Uf. Hele. Jo, ona ho nesebrala, protože já jsem ji ho sebral. Tak proto. Tak teď to dává větší smysl. 99%. Nečekal jsem, že to dám. Quit replay. Kdybych dal restart mission, to bych se asi zbláznil. Film nebude, já vím. Jenom umístění, budu na prvním. No jistě. Jsem nějaký závodník, ne? Louisiana. Filmy nebudou. Tím se můžu rozloučit. Tak co mám udělat? Sebrat Limpet Mindpack. Teď už jsem zase nějaký minisem píral už. Pak je mám někam dát. Poblíž beden. A najít exit, abych to odprask. Breakout. Tak to jsem zvědavý teda. Zatím postupuju furt dál. I když si vždycky myslím, že už ne. Je to nějaký dálkový ovládání. Odbáčknu, přijdu na to příště. Někdo jde? Já nemůžu nic dělat. Aha, já jedu. Ježiši Maria, co to je pro Bůh? Vedinka. To je hezký, ale já musím nejdřív něco sebrat. Já nic nemám. To je zajímavá změna. Ježíš, ono to mění pohledy. Kazí mi to v obraz. Ne. Mám to na čas? Zatím ne. Ježíši Kriste, co to je? Třeba když jsem daleko od toho. Kamera fault. Sjedu. Tak, to byla nějaká blbá kamera. Tohle už je lepší. Hodil jsem to tam. Pryč. Bouchne to. No je to na čas. Teď už je to na čas. No proč nic? Co to je pro bouch? Já jsem to hodil ale jinám, teď tu další. No jako originální tohle teda je. Sice nic nevidím, ale ocenit to musím. Tamhle mám radar. To mi moc nepomůže. Tam jezdí nějaká myš, nebo co to je. Minus 250? Co to kecáte? To je dobrý, tam to se jim nelíbilo. A tady je taky bedna. Bych potřeboval auto s předním náhonem, abych mohl jezdit s ručkou. Otáčet se pořádně přes ručku, tak. Co když to naházím vedle? Asi nejde. Jo, ono mi to ubírá skóre, když to hodím vedle. No tak to je pěkný. Tak to dojedu s... I kdybych to dal, tak budu mít stejně 0 skóre, takže to nedám. No tam jsou nějaké životnosti, já stejně nevidím. Nikde nic. No životnost vidím, nic mě tady nezabíjí zatím, což je dobře teda. Takže kolik jich tady je. Teď už to má 8-bitový barvy. Kde ještě, sakra? Se budu muset začít využívat, máme ty červený, že by to byly. Může jezdit podle té mapy. To teda nevím, Ježíši Kriste. Jo, blížím se. Jsem tam. Jsem tam trefil. Když já to házím kolečkem. Tak ještě. K tomu poslednímu už netrefím. To jdu blbě. Takhle tamhle někam. Když tam nevidím. No, nemám time, on je to nahoře. No dobrý, no tak do toho nejblbějšího místa jsem spadnul.
abych to opravdu nemohl udělat. Jakoby se to nemohlo někdy na potrojí povíst. No, spadnu tam podruhý úplně do toho samého místa. To se mi stalo. Co to bylo? Proč to bouchlo? To se mi zdá. To se mi to prostě nejde udělat. To normální člověk nedokáže, ani kdyby chtěl. Ani já to nedokážu, kdybych chtěl. Dvakrát spadnout do díry vedle. Stejně bych musel dojít do nějakého exitu zase. Takže restart mise, aspoň vím, co tam mám dělat, jedem. Štěrka, ta mě děsí už teď. Musím nejdřív sebrat tady tu opičárnu. Vidím to přes ručku. Co jsem to dal? Tohle jsem chtěl dát. Nebudu to komentovat. To byl jenom takový malý renonc. No konečně mi to dalo pořádný pohled. Teď si to sice taky nic nevidím. A taky si to můžu restartnout, ale aspoň to byl pořádný pohled. Restart mission, pane bože, proč je to takhle blbě? Dobrý, no. Tak je úplně kam jinám. No dobře, takže si to se restartneme. Štěrka. Co mi to tam žvatla? Akorát otravuje, místo aby to udělala za mě. No sláva, nazdar. Nic nevidím. Vlastně replácní mě sem, tady budu skákat 10krát úplně nereálně. No, ztratím tady jenom 10 minut. Já vůbec nespěchám, vůbec to nemám na čas. No, konečně. Jau. Tak proto tady mám tu životnost, už to chápu. Tak, to je jeden. Kde jsou další? Tady. Byl on, to byl. Jo, hele, tady je čas. Kolik mi to dá času? Nevím, ale moc ne. Tak, jedu dál. Konečně mi to přeplo ten. No, jsem se tam netrefil o 10 cm. Tady je ta zkažená kamera, tamhle lékárnička, ale proto nepojedu. Protože jsem master, žádný lékárničky a životnosti nepotřebuju. Aha. Ještě se trefit. Takže já musím asi podle té mapy sem. Jo, to je tady, jak jsem furt padal. Já se dokážu podle té mapy orientovat nakonec. No když sjedu to tady. Právě jo, tam bych asi neměl jezdit. Tady mám nějaký čas, 93. No něco mi to dalo. Ale když už je tady ta lékárnička, jaká si vemu, ne, že bych ji potřeboval, ale... Nebudu ji přece objíždět, jo. Takže potřebuje rovně. Tak rovně zas ne, trošku dokřiva. No, ale z druhé strany, sakra. No, konečně. Měli pohled z druhé strany. Tam mi to prdnu. Já jsem to tam neprd. Proč? Nechcete mi říct, že už je nemám. Že jsem je vyházel vedle. Asi jo. Je tamhle to modrýho. Ši Kriste. Pěkný efekt to zase, jo. Tamhle na radaru něco modrýho. A si tam udělám výlet. Real Impact. Že by to bylo ono? Ty detonátory.
Tam jen tak ležel na zemi, jo. The security system has detected something and is starting to cause interference on your display. Fakt, že jo. Takže já teď musím dojet někam na nějaký konec. Na tímhle směrem. Mám na to 47 sekund. Tudy. Asi sem. Tady na to, jo. Já musím najít na ten magnet asi z druhé strany, ale... Co to je? Kudy? Dobrý, no. A jako kudy tam mám, je to mi neřeknu. Ach jo. Tak já všechno udělám a pak nevím, kudy máme do exitu. Tak já se nejdřív podívám, jak to tady vypadá, abych tam potom neblbnul, což stejně budu blbnout. Tady jsou nějaké dveře, ty nevypadají, že budou odevřít. Když se určitě jezdit nemá. No. Tady mě to má odtáhnout pryč, že tudy tam nedojedu. Tam ty dveře byly zavřeny. Tak taky nevím, kudy se tam mám dostat. Když tohle je zavření. Tak to mi někdo vysvětlete, kudy to mám jet teda. Tam jsou ještě nějaké dveře. Ty taky nepůjdou odevřít. Něco jsem přejel, což mě přizabilo. Já to stejně restartnu, tady jsou nějaký sloupy, to je úplná blbost. Se vrata. Tak já nevím. Tady jsou jedině tady ty vrata, ale ty vypadají, že se odevřít nedají. Tady vlevo v rohu ještě něco mohlo být, ale nic nebude. Tady jsem byl, tady mě to nečaplo, protože to čapá jenom tamhle ty, co jsou na tom pásu. Ježiši Kriste, ono se na to dá tudy do... Si ale už opravdu ze mě děláte srandu. Tudy se tam dá dojet. A tady z té strany se tam dojet nedá, jo. Nedá. Pane Bože. Co to je? Já jsem se zabil, jo. Jsem chtěl dát restart a oni mě ještě zabijou. Takže, teďka to udělám. Jo, potřebuju tady na to najet. Nepadat, jak mám ve zvyku. Sjedu normálně dolů, protože nemá cenu skákat. A vezmu to třeba tamhle odsaď. Proč tam jezdí ta myš, to nevím. Jsem ještě nezjistil. Ideálně tak, abych nehodil žádný mimo. Tak, hlavně mi přepínejte kamery, ať trochu vidím kameru. Ještě bych chtěl vzít taky zase ty dva časy, co jsem měl, to bylo dobrý. Tak už jsem byl, jo, nebo co nebyl. To je nějaká bedna, která není potřeba aktivovat. Ale čas si ho vemu. Mňam. By tam to mohlo být trochu víc akční. A
jako rozhodně je to zajímavý, takovýhle zpracování. Sice úplně skoro téměř nehratelný, ale by to aspoň nebylo na čas zase, že jo? By to bylo úplně parádní. Jo, takže ta myš tam je na to, aby mě to utravovalo. Nic nevidím. Potřebuji jet sem. Aktivuju. Ještě mám dva. Akorát mi to vyjde. Pokud tady nebudu dělat takovýhle blbosti. Jeden a druhý je tam někde vlevo. Životnost nepotřebuju, já jsem přejel, to je tady někde, nahoře zase. To je ten můj oblíbený, tady je bedna. Co mi tam říká, jasně, že najedu na bednu. Tak. No, teď se asi nedostanu odsaď dolů, to už je mi jasný. Já zkusím na zpátečku. Ne, tak dobře, všechno udělám, ale prostě tady zůstanu. Protože tamhle ty tři pixely neumím nasměrovat dolů. Tady je sjezd, ne? Asi ne. Vůbec bych to asi nestihnu, tam je nahoře čas. Si ale brát nebudu. Tak, tudy 20 sekund to by mi mělo stačit, ne, pro bůh. Já tady nabůrám do všeho, co tady je. Tak, ho předjedu. S kým mě čapněte. Tak. Nebudu muset už nic dělat, doufám. Vyšlo mi to. Doufám, že jo. Proto. Tak, můžeme pokračovat. Ne, restart ne, quit. Tak, fuj. Třetí to jde. Louisiana. Tak možná až na konci bude nějaký kousek filmu. Čtyři nějaký věci, rakety musím sebrat, najít nějaký odpalováč a dojet na most a zničit loď. Loď. Ta je pěkná, skončím. Mám takový dojem ve vodě. Párkrát. GPS system has identified. Jdem na to. Takže tohle mě zabije, ale já jsem věděl, že to tam spadne, ale už se nedalo nic dělat. To trošku rozjedu. Jau. To byla ta raketa, jo. Takový láto. Jsou lidi. Já nechci jezdit tady s turbem. Po mě střílí ta loď? Asi. Uhni. Ježiši Kriste, tady je. Dláto musím sebrat. No, už jsem skoro zabitej. Prosím, se nemůžu v životě vyhnout těm bombám. Lékárnička. Jsem si vzal a žiju. Se mi vůbec nechce věřit. Dláto. Ten odpalovač mám najít. Může být jedině tady. Teď já mám dláta furt jenom tady sbírat. Jezdím tady dokola. Lékárna. Radaru vidím něco hodně daleko, už to po mně ani nestřílí, asi mi to ujelo. No tak když tady použiju turbo, tak skončím ve vodě, to je úplně jasné. Nebo ne?
Já myslím, že jo. Ježíši Kriste, kudy to jedu? Uf. Tudy jsem neměl jet, já jsem měl jet rovně, kam to jdu? Do vody ne. Já to vybral. Co to dělám? Tam ne, tam nevede cesta. Zpátky. Couvni. Dopředu. No, už je po mně. Už je to zlý, už čoudím. No, už mi ujeli stejně. No, tak když já zabočím do nějakýho ostrova uprostřed, z toho bych jel rovně. Docela mi to šlo na to, že mi to nešlo. Tak, a docela jsem se držel na silnici, jsem si myslel, že teda jako to ne, nebude jen tak. Naštěstí ty bomby moc nezraňujou. A tudy nemám jet. Možná můžu, no, ale... Kdo ví. Vezmu to tudy tentokrát. Ježíš, já myslel, co to je, ono je to auto. Jenom turbo, ale používat turbo tady v zatáčce, to je sebevražda. Ani nevím, kam mám jet. Ale asi někam tudy. Já jsem to nesebral. Asi jsem to nesebral. Tak teď se mi to teda nedaří. No, lékárnu, všechno v obědu. Teďka... Ještě mě také všemu zabijou. No, takže ten první pokus byl nejlepší asi, který kdy bude. Použiju turbo tady úplně do pravouhlý zatáčky, úplně nesmysl. Restart. Tak tady vidím konečnou. Ale kdybych to párkrát dal, tak bych to dal, podle mě možná teda jako. Kdo ví? No, tak aspoň uvidím, co se stane, když spadnu do vody, samozřejmě konec. Tady to chce najít tu nejlepší cestu, kudy se má jet, abych sledoval tu loď. No, když zatáčím, nemůžu prostě přidávat plyn. Je tak velký simulátor tohleto. Kam tohleto vede? My jsme tady baráky, že ani nevidím, jestli je tady nějaká cesta, samozřejmě není. Takže jsem měl jet normálně tady po cestě dál. Když se beru to dláto. Tady se beru turbo, možná se beru osmu, jo. Tady ho použiju. Teď jsem minul to, co jsem potřeboval sebrat. Doufám, že je tam toho víc. Přišlo takový... Sebral. No, tak to už nemá cenu. Určitě to už nemá cenu zase. Životnost už se ani brát nebudu, je to úplně zbytečný. No, tady musím zatočit sem, potom sem. No, tady mi to píše on dvě rakety, neboli dláta. No, já mám takový pocit, že tady jsem skončil, protože na tohle už nebudu mít nervy tohle tady zkoušet. Když se netrefím tady ani na to. Takže ještě tři pokusy tomu dám. Já nevím, jestli tři, prostě nějaký pokusy tomu dám. Tohle bylo nový. Zkusím jako pokračovat, jako že to má smysl. Proč mi nedali loď, sakra? No to by vlastně bylo ono, že jo? To by bylo obyčejný. Použiju druhý turbo. Seberu dláto, mám teprve tři, mám jich být jenom milion. To bylo dobrý. Tak buď jedu, nebo se vyhejbám, no to nemůžu dělat všechno.
takže z kapu. Jasně, přidal jsem v zatáčce. Zapomněl jsem, že je to simulátor. Tak jsem v polovině se sbíráním. Jenže už jsem něco vynechal, no vlastně tam byla životnost, tak tím museli zabít metr předtím. Takže projedu tudy, to víme. Tady zabočím, to taky víme. A teďka pojedu ale sem. Víme to, ta loď je sice za mnou, ale ona sem teprve dojede. Mám takový dojem. Už jsem to minul. Uvidíme, jestli mám pravdu. A mě by mě taky zajímalo, jestli musím opravdu sebrat všechny ty věci. Nebo jestli jich je tam víc. Tady jsem minule umřel. Nebo to nebylo tady? Někde to bylo. Co to vemu? No, loď tady přijela. Tentokrát, teď. Celou dobu jsem byl před ní, jsem to vzal nějakou zkratkou. Jenže nevím, jestli ta zkratka mě neokradla o nějaký tady ty věci, co mám sbírat. Lékárnička. Zázrak jsem jí neminul. Použil jsem turbo tady na tom úseku, na mostě. Už ani nevidím tu loď. Pojedu furt tudy, mohl jsem zatočit. Skrz střechu? On to nestřelilo skrz střechu. To bouchlo na střeše, mám takový dojem. Dějou se i zázraky. Hezky smykem jsem to projel, to zase, co on tady dělá, on tady hází jaký smyky. Nákladňák. Dobrý, no, tak jsem to zakončil do vody. Jsem byl nejdál, co jsem byl. Tak ještě dám poslední pokus a pak už teda jako opravdu nevím. Jako neříkám, že je to nereální, ale zábavný to 10x zrovna není. Takže já jedu tudy. A tady si to právě zkrátím, protože ta loď to celý objíždí. A teď jsem před ní. Tady bych mohl získat náskok. Nevím tedy, jak na mě může střílet z takové dálky. Ona střílí vždycky tam, kam si to myslí, že pojedu. Kam mám namířeno. Když mám namířeno někam, kam opravdu chci jet, tak je to blbý. Tady je asi nějaký mosteček. Jsem si to nevzal. Zrovna musí opruzovat i ty auta. Jo, ona to tady přeskočí, jo, ta loď. A předežene mě. Brzo to tak bude, tak mě to přeskočí tady. Zvedal jsem to, ano. No, už je přede mnou. Mě to aspoň zajímalo, jak to zakončí, jako jestli musím opravdu jí předehnat jako to auto minulé, to červený. Snad ne, protože to by bylo ještě těžší. Použiju pár turb, tohle je jenom molo. Nebylo k ničemu. No, ještě mě to zabije, no. No, takže tady jsem skončil. Škoda, že jsem se nepodíval na začátku, kolik to má misí a v jaký jsem skončil, protože kdyby třeba... Já si to vlastně můžu uložit, no a pak už to nebudu mít na rekord. Tak uvidíme, no. Takže já si to uložím. Restart, quit, replay. A tady by měl být někde save. Asi musím zpátky. Save game, jo. Teďka bych mohl přemazat tu pozici, co jsem tam měl.
jestli tam je. Vypadá, že teď žádná není. Teď jsem měl teď dám co. Skoro se podívám, jestli tam nějaký pozice jsou. Protože. Jestli si to tady ukládám jen tak, jako na prázdno. Když dám load, jo, tak je tady CCC, ale BBB tady není. Jak je to možný? Moje minulá pozice. No nic. Tak to byly závody, no. Škoda, že to víc netestovali, nebo nedělali aspoň nějaký checkpointy, protože jako třeba tady to... A vždycky to zkazit a jet všechno znova. Když je to tak hezky rozdělený často na nějaký úseky. A tady je blbý to, že to... Musím spěchat. Házejí na mě bomby, takže mě to zabíjí. Ještě mi ujede kolo a spadnu do vody a po mně. Takže škoda, že to trochu víc nevymakali a největší nevýhoda, co tady vidím, je, že tam nedali ty filmečky, na který jsem se těšil. Tam nejsou. Na začátku nalákaj a pak nic. Nejdřív dali normálně z filmu, pak dali renderovaný, pak si řekli, se už se nikdo nedostane, anebo na ně kašlem, hlavně, že to zaplatili a hotovo. No, takže zase příště u jiný hry. Tak čau.